Nazdar pařani, vítejte v kanále Udose, další video z Empyrionu. A v tomhle videu bych chtěl zaútočit na Resupply Station z Iraxu za level 3 ve vesmíru. A ten útok, tak teď na mě zřejmě útočí dron. To jsem úplně nechtěl. Ten útok musím vést tak, aby na mě nemohli střílet všechny zbraně z Iraxu. A důležitý je předtím zkontrolovat, že mám zapnutý štíty. Bez štítů to je sebevražda. Takže tady zkontrolovat, jestli jsou zapnutý štíty. Tak já se pokusím znovu přiblížit. Nejdřív musím zneškodit jejich obranu. Měla zničit ty laserový děla. Musím se přiblížit tak, aby na mě nestřelili všechny najednou. A abych se dostal dostatečně blízko. Budu střílet plazmou. A už jdou po mně. Tak je důležité hlídat si ty štíty, protože jakmile klesnou pod 0%, tak veškeré zásahy jdou přímo do lodi. Což je samozřejmě nepříjemný. A moc brzy ještě se štíty neobnovily. Štěstí ty lasery nedostřelí až úplně dopředu s kontrolem stav v lodi, aspoň takhle pohledem. Nevypadá to, že bych měl nějaký větší ztráty. Pár zásahů jsem obdržel, ale zatím všechno v pořádku, nebo relativně v pořádku. Určitě podlučený lak. Tak, nový útok. Tak ustup, jsem trochu níž, tam na mě střílí ještě dělo. A teď jsem si neuhlídal štíty. Dostal jsem pár nepěkných zásahů. Moc jsem se soustředil na cíl. A teď do toho přiletěl nějaký dron. Takže teď už mám nějaký ztráty nebo poškození. Budu to muset opravit. No, rozmlácený sklo. Není to teda úplně tragédie. Ale nějaký poškození tu je. Musím zapnout loď, ona se mi vypíná, když vystoupím. Což teď není úplně ideální. Důležité, aby fungovaly zbraně.
Vypadá to, že neudělali žádné větší poškození. Tak další útok. Tentokrát zkusíme střílet s tímhle. Každý výstřel mě stojí 300 kreditů. Takže znovu přejdu na plazmu. Tak, jedna věž pryč. A teď už je tahle strana bezpečná, takže můžu opatrně začít likvidovat ostatní. To střílí moje věže, snaží se střílet na jejich reaktor. Jim trochu pomůžu. Tak, teď jim tam trochu bouchlo, ale ještě vzadu mají... ...další dva generátory. Tak jakmile bude loď bez generátoru, nebude moc střílet. Takže... jsou bez energie, vidíte, že věž už se netočí. A teď musím najít jádro. Až zničím jádro, osadím tam svoje jádro a loď rozeberu. Tím, že ji rozeberu, získám materiál. A zároveň za rozebírání budu získat i spéčka. Jinak na lodi se dá očekávat, že tam budou i... že tam budou i Ziraxové teda, jakože pěšáci nějaký. Já musím najít to jádro. Já už teda přiznám, tenhle ten Resupply Station už jsem zničil. Ale jelikož to nebylo úplně teď, tak si nepamatuju, kde to jádro bylo. Což je škoda, protože bych mohl střílet přímo na jádro. A nemusel bych loď zbytečně likvidovat. A tím pádem mi zbylo víc materiálu na rozebrání. Bych tam mohl poslat dron. Takže se otočím k tomu pěkně prdelí, jak se říká. Tady k tomu ty díře. Trochu tam nacouváme. A... pošlu dron na průzkum. Jsem byl opatrný, protože samozřejmě tam můžou být i Ziraxové. Takže pokud vylezu někam nevhodně, tak po mě začnou střílet, ještě se najím nejdřív. Tak kyslíku mám, radši si ještě i kyslík doplním. Tak teď jsem si loď vypnul. Prostě mi opustil. Tohle bych měl možná ještě zvážit. Zvážit, jestli by nebylo lepší nastavit nějak jinak ty čidla. Já to mám proto, že když z lodě vystoupím někde, jak aby zbytečně nepančala benzín. Teda pohon hmoty. Tak zkusím to rozebrat.
Nejde to, protože v tom neustále má jádro. Takže já vyšlu ten dron. A teď, když už nemají energii, tak po mě nebudou střílet jejich ochranné věže, které jsou tady třeba jedna. Tak kde by to jádro mohlo být? Co máte tady za dveřma? Kdybych si to pamatoval, bylo by to super. Nemusel bych tady zbytečně bloudit. Tak ochráně to tady mají. Mají docela dobře. Zkusím tady do sklepa. Tady jádro nevidím. Tak teď jsem v tom spodním prostoru. Můžu zkusit tady? Nemůžu zkusit, nemám zbraň, kterou bych to tady zničil, nebo nebudu potlat munici. Naspíš bych čekal to jádro teda někde nahoře. Tady asi nebude. Znovu vyletíme ven. Vrátíme se zpátky nahoru. Tady budou zřejmě někde i Zraxové. Zatím jsem žádné potkal. Tady je! Výborně. Tak tady máme jádro. Kde pak to jsme? Tady nějaký záclonky. Ty žaluzie. Takže je to rozstříle tady žaluzie. A za něma je jádro. Výborně. Je zpět do lodi. Já jsem moc přidal. Takže to bylo někde tady vzadu. Tadyhle to rozbijem. To byly ty žaluzie, to je tady to okno. To jsou ty žaluzie. Že to rozmlátíme. Jdeme na to plazmu. No, mohli udělat ty raketama. Tamhle je. Já ho rozstřílim moje kanonem. Bylo asi na dlouho. Tak. Jádro pryč. A když nemá jádro, můžu tam dát jádro svoje. Teda doufám, že nějaký mám u sebe. A nemám. Ha! Mám, výborně. Už jsem si myslel, že ne. Naštěstí jsem ho měl ještě v zásobníku, takhle mi to nejde předat. Jo, to je vlastně loď, nemůžu dávat do lodi. Tady mám heavy window a to jsem taky rozebral nějakou loď. To byla teda, byla to rozbitá loď, do které jsem vložil jádro a pak jsem ji rozebral. Tam vám ukážu, jak pěkně naskakují XPčka za to, když rozebíráte rozbitou loď, takže já vystoupím, nebo nevystoupím, jenom tam vyšlu to jádro. Já vyšlu tam dron. Ještě nejdřív zapnu loď. Kdyby přiletěl dron, což už se mi taky stalo, že přiletěl dron, když jsem byl venku a aby se loď mohla bránit. Takže jádro dám na to samé místo. Není to nutný, může být kdykoliv v kontaktu s lodí, ale já ho dám pěkně sem. Tak v tuhle chvíli je loď moje. Teď už můžu loď rozebírat a můžu s ní manipulovat.
Takže je to Resupply Station, můžu si ji přejmenovat, dám ji celému klanu, můžu na ní doplnit palivo, můžu tady doplnit kyslík, pokud bych měl, a můžu z toho vybírat bedny, můžu dělat prostě cokoliv, ta loď je moje, takže si s ní můžu dělat, co chci. A nevím teda, jestli fungují ty věže, to si nejsem jistý. Když to zavřu, podívám se tady, to je spawn pro drony, tady se spawnují drony. A to si nejsem jistý, jestli taky funguje, když je to moje. A. PC spawner. A předpokládám, že se nebudou spawnovat. Není aktivní. Že se nebudou spawnovat NPCčka jako nepřátel, ale nejsem si jistý. To by tak bylo docela zajímavý. Zajímavý zjistit. Takže se tady spoustu spawnerů. Takže se tady může objevovat spousty nepřátel. To se teda ještě přiznám neskoušel. Ale nevidím. Nevidím nikde tu obranu. Možná už někdo z vás vidí, ale já prostě ne. No to pěkně. Tak to by možná to Alien Divis. Jo. Takže tady. Tady na co všechno má střílet. Bez přijde playery. To nejde změnit u všech najednou. Ne. Aby to na mě teda asi stejně nestřílelo. Ale já to takhle povypínám. Nevím, proč to nejde změnit u všech najednou. Kde? Tak výborně, teď jsem to vypnul, on to asi špatně klikal. Takže teď by to mělo střílet po tyhle, jo, Applet Group. A mělo by to střílet po nepřátelích, pokud to má munici. A to si úplně nejsem jistý, jestli tady někde je bedna s municí. Ale spíš ammo box tady nevidím. Takže bych jim musel ještě přihodit ammo box. A pak by bylo veselo, protože pokud by tu někde byli nějaký nepřátelé, tak by je to rozšvíkalo samo. Tady to si vůbec nejsem jistý, jak prostě funguje. Můžu to aktivovat, můžu to vypnout, ale nevím, jak to funguje. Takže základné moje. A teď, když budu základnu rozebírat, tak za to budu dostávat kromě materiálu. Všechno, co rozeberu, dostanu tak, jak to je, pokud není poškozený. Takže když já tady seberu nějaké věc, tady třeba tu leží haluzi, tak jí mám. Jo, vlevo. Získal jsem haluzi, dostal jsem steel block, získal jsem konzole deko. A zároveň tím rozebíráním, pokud budu rozebírat víc, budu dostávat XPčka. Bych to mohl rozebrat někde tady směrem dolů. A nevím, jestli mi to chce úplně všechno nějak zničit. Já se zkusím asi spíš přistát. Tady je ten spawner. A nevím, jestli na něm můžu spawnovat teda nepřátelé, když je to moje. To fakt netuším, to nemám vyzkoušený. No, bylo by to docela nepříjemný, kdyby jo. No, já se takhle od toho vlezu si zpátky do lodi. Tak jen si pohled zvenku, abych mohl lépe přistát. Tak. Tady není žádné přistávací místo. Tady mají nějaký úzký přistávací místo. Tam já se ale nevejdu. Takže to ještě uděláme jinak. Já potřebuji přistát, takže já se tady se otočím takhle pěkně obráceně. A
Lodička potřebuje opravit, jsem viděl rozbitý okna. Tak zase ji musím nastartovat. A tady já rozeberu ten prostředek. Jo, jinak jakože já už nedostávám XPčka. To je proto, že já mám maximální level. Já mám 100% level 25, 39 200, víc už dostat nemůžu. Jinak byste za to rozebírání dostal XPčka. Tak tady rozeberu ještě ty. Tak a teď si se můžu přistát. Teď už se tam temnota vejde. Tak pohled zvenku. No, to je ideální pohled, není takhle. Je, ty motory dopředu mě ženou hrozně rychle. No, já jsem taky nechtěl, chtěl jsem tohle. Tak. No, výborně. A ty jsem zarokoval. No, možná jste to i slyšeli. Takže pohled zpátky do kabiny. Teď to ještě opravím. Takže to bylo vyložené nutné. Tak. No. Zkusím, jestli funguje gravitace. Vypnul jsem jetpack a nefunguje. Takže si to musím lítat. Já nevím, jestli jsou v pořádku ty generátory. Takže je to zapnuto, ale palivo tu je, ale asi nefungují ty generátory, protože to jsem vlastně rozbil ty generátory a já tu nemám náhradní generátor, což je škoda. Takže to nemůže fungovat. Bychom mohl zkusit vyrobit. A nejsem má na lodi dost materiálu. To zkusím. Radši si zalezu dovnitř. A zkusíme, jestli můžeme vyrobit generátor. Tady není generátor. V tomhle konstruktoru nevyrobím generátor. Ten je tady. Já nemám motor. No, motor by se dal získat tím, že rozbiju něco na lodi. Třeba to dělo. V dělech jsou motory nebo nějaký ten dron. Tak já zkusím rozebrat. Nevím, jestli ho chci rozebrat dělo. Ale možná jo. V něm by měl být motor, ale ho musím teda rozložit. Tak, mám motor. Doufám, že potřebujeme jeden teda. Ten generátor, co vyrobím, bude malinký, takže to by potřeba spíš základnový asi generátor. Já nevím, jako co se to bere, tahle loď. A to já tady nemůžu ale vyrobit. To by musel tady ten. A na to potřebuju ten motor, takže motor já tam hodím.
Šup, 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 šup. Věci, které sem naházím. Si dáme. Tak já nevím. Zkusím asi vyrobit ten velký generátor. Tam byly ty velký generátory. Velký malý teda, protože nemám na to dost materiálu. Teda v tomhle konstruktoru se nedá větší vyrobit. Takže to bude i možná málo, ale já mám jeden motor. Takže nemůžu vyrobit víc zatím. Musel bych rozebrat další věž. Uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že až tam generátor nezačnou lézt diraxové z těch spawnerů a nezničí mě. Tak. Generátor máme a ještě bych mohl vyrobit ammo box a dát tam ammo box, aby mohli střílet ty věže, ale to si nejsem jistý, jaký ammo box bych měl vyrobit, jestli základnový. A to tady stejně nevyrobím. Takže nic. Takže já si vezmu ten generátor, až ho najdu, já někam jsem ho vyrobil teďka. Do zbrojnice asi ne, asi sem. Se funguj. Štíty zapnout. Vypínání štítu je nebezpečný. Tak kam pak ten generátor umístíme? A co jsem nechtěl jít? Kam jsem to vlez? No to jsem taky nechtěl jít. Tak já nevím, kam ten generátor ale dám. Mám strach, aby proti mě nevyšel nějaký Zirax. Srdči zbraň. Tady byly ty generátory umístěny. Tak já jsem ten generátor šopnu znovu a uvidíme, co se stane. Tenhle je teda, říkám, maličkej. A už to běží. Tak. Takže mě nezastřelí. Přitažlivost. Tak funguje tady i gravitační pole, takže tady můžu normálně chodit a zřejmě tu i kyslík. Není. Takže to není dobrý nápad. I když podíváme se přes Enko, depušu oxygen. Ne, tak tady není tady kyslík. Co tady? Já jsem tady rozstřílel, takže mi jsou díry. No, utíká to moc děr, takže bohužel kyslík tady nebude, ale dá se tady normálně chodit. Asi vypnu si ten zobrazování toho kyslíku. Zkusím se projít, jestli... Já bych mohl zkusit. Tady jsem viděl, že tady je taky konstruktor. Otázka je, jestli má. No, nemůžu ne, já mám stejně tady. Nevím, jestli bude mít na to. To je strašně beden. Že bych vyrobil bych. Ten kontejner na náboje a přehodil tam nějaký náboje. To radši proskouvám dronem.
Jde si spawner. Tady hučí ten gravitační nesmysl. Ono to nemá motory, že? Ono to nemůže letět. To je prostě jenom... Je to jenom objekt v kosmu. Tak já si tady trochu udělám místo. Udělám si tu místo, kudy potřebuji projít. Tak kdybych to budal motorem, mohl bych s tím i letět. A teď teda můžu projít. Můžu tady zkusit zapnout ty spawnery. A jestli svalně poleze nějaký potvorák z nich. Asi já zapnu ten jetpack, abych tady mohl skákat. Kde byl nějaký ten spawner? Zajímavé je, že ty věže nestřílí nebo nemají munici. Ale kdybych sem vlez, tak mě rozsekají na... Mě rozsekají. Tak. Zřejmě se nestihli tady vysponovat Cryo Chamber. Nestihli se vysponovat žádný potvory. Tady jaký nic není. Tohle jsou jenom dekorace. No a já to můžu buď teda rozebrat, získat z toho ten materiál tak, jak je, a nebo to můžu prostě rozložit. Jak říkám, kdybych neměl plný XPčka, tak za to je poměrně hodně XPček. Tady si myslím, že by měl být i ten kyslík, protože tady to není rozstřílen. Ale není. On to není ventilátor. On v každé místnosti, kde chcete mít kyslík, musíte mít ventilátor. A jelikož tady ventilátor není, tak tady ani kyslík být nemůže. Takže... Musí být ty prostory propojený. Tam, kde je ventilátor, tam může být kyslík. Kde ventilátor není, tam kyslík být nemůže. S vámi rozebereme tady ten... A... To jsem teda... Já jsem měl rozkládat. Tak rozebereme tady ten. Ne. Tady ten krajní. Tak a máme sentry gun. Ale už nemůžu udělat ten zpátky, ten typ, co je tady. Ne, už mám 7. A, takže můžu dát jenom ty vlastně jakoby naše. Jo, tady nemám ten mimozemský typ, ten tady není k dispozici. No, takže já se můžu dát jakovýhle svůj. A kdybych našel ten spawner, tak bych ho mohl taky zkusit rozebrat. A... Ale ten asi nenajdu. Proč jsem ztracen? Tady je. Tak to bylo dekorace. Dostal jsem nábytek, dekoraci. Nedostal jsem za to žádný spawner. Ono jako vyrábět žádný jdou. Takže by to byly zvláštní. Tak tady jsem na té palubě horní. U jádra. No, takže takhle to vlastně funguje. Loď je teďka moje, nebo loď, tohle není loď. Ale mohl bych z toho loď udělat, takže bych na to hodil motory, dal bych si sem kokpit a mohl bych s tím odfrčet pryč. Samozřejmě výroba motorů něco stojí a mně se tohle nelíbí. Takže to jakože nechci, ale rozeberu si to na náhradní díly a některé věci z toho možná použiju, jak jsou. Něco z toho použiju na výrobu do továrny, na výrobu temnoty velký. Takže to bylo likvidace obsazení zirekský základny ve vesmíru. Tak a pohledem na temnotu a do slunce se vám loučím. Mějte se krásně.